Pan Sedek je má slovo. Já jenom nechci reagovat na úze. Chci ujistit pana senátora, že pokud bude zapotřebí, tak těch 10 jednání zastupitelstva, tak těch 10 jednání zastupitelstva hlavního města Prahy, který většinou bývá 10, 11, si napracuji. No, nevím, v tom zase tak velký problém, ale jenom tak pro zajímavost. Když jsem tohle konzultoval, nebo když jsem o to vedl diskuzi s předsedou senátu, tak mě upozornil, že i senátoři jsou vlastně na full time. Takže jako máme tady situaci, kdy ano, já teda budu neuvolněný, zdal jsem se svého platu, ale máme tady senátora, který bude plný plat. Taky teď nesedí v senátu, dělá spoustu jiných věcí. Děkuji a teď je pan Kos s poznámkou, doufám, že opravdu technickou. Samozřejmě. Pan Sedek zřejmě nechápe vůbec funkci a průběh práce senátora a poslance, který má zcela jiný řád než funkce zastupitele. A navíc, nevím, dám příklad z Prahy 10, kde je senátorka a starostka najednou, jsou tam Piráti v koalici, nikomu to nevadí. Je spousta senátorů. Pane muzikám, prosím vás, nechte si ty vaše moudra, nejsem na to fakt zvědavý. Takže mně se nesmírně líbilo, jak všichni Piráti společně tady koaličně tleskali tomuto názoru panu Sedekemu, přestože je naprosto mimo a samozřejmě součástí senátora, protože je toho volební obvod, je účastnit se i dění ve volebním obvodě. Já nejsem placený za to, že jsem uvolněný zastupitel na uvolnění, že se mám 8 hodin věnovat něčemu. Prostě funkce senátora je mnohem volnější a taková to je. A víte, že jediným kritériem, který se vlastně daří teďka dělat, je účast na jednáních pléna senátu, případně poslanecké sněmovny nebo výboru, který se má kontrolovat. Je to naprosto úsměvné snaha najít nějakou dehonestační větu proti mé osobě, klidně si poslušte, já to vydržím, já vím, že vám strašně vadím všem, vadím i teď Pirátům prostě, takže jen do mě, já samozřejmě svoji retoriku nezměním, tahle ta koalice, která vznikla, je velká ostuda Jižního města a znovu opakuju, že to je hnůj. Škoda, že nemáte jiný slovník. Pan Sedek, to je váš slovník. Já se nebojím, že zneužiju tuto poznámku na posled. A musím reagovat, já samozřejmě nebudu říkat, jak vnímám pana senátora a tak dál. Myslím si, že si tím člověk snížuje svou vlastní úrovni, nechám na něm. Samozřejmě ani nebudu komentovat, že samozřejmě jsem tady vůbec nechápu, co má dělat senátor. Samozřejmě určitě máte pravdu, ale jenom chci upozornit, že i samozřejmě zastupitel městské části, případně člen rady, místostarosta, rozhodně má význam, aby byl zastupitelem hlavního města, protože ta kooperace mezi těmito dvěma orgány je zřejmá. To je jedna věc. A druhá věc je, že na té Praze 10, pokud vím, tak tam jsou také členové rady, kteří jsou zároveň zastupitelé hlavního města. A to není jenom na Praze 10 takových městských částí. Teď jsem si nedělal rešerši, ale bude pětkilámý, určitě najdete více. Děkuji. A technické srozumí stají pan Vašíček. Bert Vašiček, SPD. Rychlosti, já jsem pana Kose určitě nevolil, ale jenom technická, protože vykonává senátorský mandát v oblasti 511, tak je to asi přijatelné. Tam je spíš teda potom jiná otázka, jestli to zdání se toho té uvolněné funkce, které udělali pan Sedek a pan Brko, jestli to tady není farizejské neboli pokrytecké, čistě technické. No. Asi by se o tom dalo pochybovat, ale paní Zdeňková. Zdeňková, Matapě 11. Já bych ráda požádala pana Křiváčka, jestli by mohl odpovědět paní doktorce Zelenkové na tu otázku, co bude v té radě tedy činit. A podobný dotaz bych směřovala, prosím, tedy na zástupce Pirátů, jestli by mi mohli odpovědět, proč budou mít v radě pod budoucím starostou pirátským
tyto dva zástupce ODS, jeden neuvolněný bez kompetence, jeden neuvolněný místo starosta s kompetencí územní rozvoj. Na mě to totiž působí, že se pochopitelně Piráti stydí, že budou v koalici s trestně stíhanými zastupiteli za majetkové záležitosti ODS, takže to byla nějaká taková, jako že tam jsou a nejsou, oblečená a neoblečená, oni tam jsou, ale přitom tam vlastně nejsou, protože jsou neuvolnění a vlastně nemají kompetence. Takže dva dotazy a poprosím o odpověď. Pana doktora Křiváčka a zástupce Pirátů, děkuji. Pokud bude chtít pan Křiváček odpovědět, jistě se přihlásí. Pan Říčas má technickou. Říčas hodí, ale já bych jenom rád připomněl kolegům, že jsme po těch 5 stanovení celkového počtu členů rady. Já jsem si jistý, že na tyhle ty otázky bude ještě prostor, až se naši kandidáti budou připravovat, a byl bych nerad, aby jsme tuhle tu diskuzi vedli potom znova, když se obávám, že to tak stejně bude. Děkuji. Pan Kostarší. Pan Kostarší, mu ti propravo 11. Já budu reagovat na pana Stedekeho velice mírně tentokrát. Jako mně osobně vůbec nevadí, že jste neuvolněný místo starosta a že jste Takže mě je to úplně jedno, nicméně Piráti sem přišli s nějakou deklarací, že něco takového nepřipustí. A prostě připustili za to, aby se oni dostali do pozic, za to, aby oni si mohli zajistit svoje trafiky, tak jsou ochotní prostě televize tak kouká, pořádku. Veškeré svoje zásady. Všeté budete. Pan Sedeke, jestli bude stejným způsobem reagovat jako pan Kos, i jemu vypnu mikrofon. Já souhlasím, že se ptám té technické věci. Děkuji. Paní Zelenková. Zelenková nutí pro pravdu 11. Já jsem opravdu na svůj odpověď nedostala, řešíme tady počet, ale zároveň mě zajímá, protože jeden radní má být bez kompetence. Prosím vás, paní Zelenková, nezlobte se na mě. Tohle to je věc, kterou jestli bude chtít odpovědět budoucí starosta nebo někdo, tak se přihlásí a odpoví. To, že vy máte nějaký dotaz, neznamená, že někdo je povinen vám na něj odpovídat. Pan Štiller. Když má někdo chuť odpovědět, ať odpoví. Já nebudu odpovídat za lidi, na které vy se obracíte. A oni nejsou povinni odpovídat. Oni vám v radu nevolíme ještě, prosím vás, pane. Děláme tady zatím jenom počty. Až budeme volit jednotlivé členy, pak budete mít dost možností se jich ptát, na co budete chtít. V tuto chvíli vám připomínám, že se bavíme pouze o tom, kolik členů bude mít rada, a kteří budou uvolněni. A vy tu diskuzi posouváte někam úplně jinam. Pokud se nebudeme bavit o počtu uvolněných a o počtu uvolněných a počtu radních, tak budu vypínat mikrofon, protože takhle ta diskuze nebude už nadále vedena. A mám na to jako předsedající právo. Pan Kos starší. Ano, pan Štiller měl technickou a vy jste ve své rozvážnosti, pane předsedající, na to opět zapomněl. Jak je vaším standardem? A já vás napadám. Já nesvítíte, tak tady... No, protože vy jste mě nedali slovo a organizačně jsem byl vyprutej. Takže, vážený pane, je to o tom, že zase předvádíte, jak komu měříte, jakým metrem. Takže naučte se laskavě jednací řád, ale proč vy byste se ho učili, vy vlastně končíte za papa. Já vám děkuji za to, milá slova, pan Kos.